Čau, já jsem Nikol a dneska si na Modoláru zapečujeme super napumplý, ale jednoduchý bicí hlasy. Pro náš bicí peč budu používat rezonanční filtr, DK obálku a VCAčko. Jako filtr použiju Cinnamon od Bustlu, což je vlastně stay variable filtr, který má band pass, low pass a high pass výstupy. A pokud se něco chcete dozvědět o filtrech a i o oscilátorech, tak mrkněte na náš předchozí díl. Jako obálku s VCAčkem použiju další modul od Bustlu, Skis, který má tyhle dvě funkce nakombinovaný. Vy ale samozřejmě můžete použít ADSR obálku a separátní VCAčko a potom si vezmete výstup z té obálky a dáte si ho do CV vstupu toho VCAčka. Jak víme, tak když vyrezonuju na maximum většinu filtrových modulů, tak začnou sami oscilovat a vytvoří mi takovýhle pěkný kulatý zvuk. A já si ten zvuk vezmu a píchnu si ho tady do signál vstupu VCAčka a signál výstup si píchnu do mixu. Potom potřebuju VCAčko ovládat obálkou. Úzký se to nakombinovaný, takže tam jenom potřebuju do obálky poslat nějaký trigger signál. Ten já si vezmu tady z Knitrideru, dám si to do trigger in a takhle si to budu ovládat prstem. Takže mám vlastně takový jednoduchý bubínek. Takový tom zvuk. Když si vezmu výstup z obálky a dám si ho do CV vstupu filtru, tak mi to dělá takový piu piu zvuk a můžu tím modulovat frekvenci. No a když si ten filtr podladím a zkrátím, tak mám skoro takový kopákový zvuk. A jak si udělám pořádný basový kopák s dlouhým dozvukem, na to už potřebuju dvě DK obálky. Takže já si vezmu tady ten trigger, píchnu si ho do multiplu, abych se ho mohla rozdvojit do dvou obálek. Jedna ovládá VCAčko a druhá frekvenci filtru. Tak. A teď si to naladím. Prodloužím. Zkrátím. Tady ten je takový tlustej. No, tady to si přidám. Tady podladím atenuátor. Teď to uberu. Přidám pocukrovat. Když si vezmu místo low pass výstupu high pass a stáhnu si rezonanci, aby nám neosciloval, tak si pak vezmu tady vstup, do kterého pošlu nějaký zdroj šumu. Já si vezmu tady třeba z Noise & Square Digital. Pak si odpojím, co nepotřebuju. Teď už si můžu nastavit hajku. Zkrátím. Tím si můžu nakroutit dost dobrou hajtku. Ještě mám volný CV vstup na filtru, takže si tam můžu poslat třeba tady čtvercový signál zase z oscilátoru, z toho Noise & Square. A přidám si rezonanci. A teď si tady můžu najít na tom oscilátoru barvu, jakou chci. Když si přepíchnu high pass do band passu, tak můžu z té hajtky plynule přejít po takový FM snarevej zvuk. Když chci ale pořádný analogový snare, tak si vezmu ten čtvercový signál a šum. Smíchám si ho, proto použiju quattro figaro a protáhnu si ho low passem. Tak. Trošičku si seříznu katov, aby se mi to nebylo s hajtkou. A pak si to můžu
prokroutit. Další experimentování už nechám na vás, takže je to pro dnešek všechno. A nezapomeňte odebírat náš Basel channel, ať vám nic neuteče. Budu se těšit příště. Čus.